mají své místo v kruhu církevních svátků jako díku vzdání za zemskou úrodu, za vše, čeho se nám dostalo na konec hospodářského roku. V tom vlastně tkví původní smysl dužínkových a hodových slavností. Poděkování za celoroční úrodu, za všechno, čeho se nám s božím požehnáním v plné míře dostává. Míkovská chasa navázala na tradici svých otců a dědů, obnovila slavnost dožínek, slavnost dožaté. Ještě v 50. letech, 50. 60. když se ještě hospodář najímal pokojeník, pokosení pomocníků, nechávali na kousku pole stát obilí, aby jej mohli slavnostně pokosit a povázat do snopů a provést slavnost do žínek. A práci na poli při sečení oblékali plátěné oděvní součástky, muži plátěné košile, třaslavice, později cajkové kalhoty, slamené klobouky nebo staré širáky, ženy lehké rukávky a sukně, nažehlené plátěné šátky, jupečky a zástěrky, které odkládali před prací na mes. Nikdy v největším horku nechodili na pole při práci obnažení. Ke slavnosti dožínek si svobodní i ženatí oblékali vždy příslušný kroj a nosili dožínkové atributy. Tak se slaví v Míkovicích dožínek. A jak se slaví v Míkovicích dožínky, ukáže nám soukor Míkovia. Prosím. Hospodářu milí, dneska jsme žně dokončili. Obilí je skluzené. Obilí je skluzené. Obilí je skluzené a každému se dostane. Tady tento věnec je z čisté lásky, tož nám zamorajte aspoň klobásky. Dáte li klobásky, což zabijte prasa. To si ho zaslouží. Celá dožínková chasa! Hospodáři milí, nažali jsme, co jsme nažat měli. Sežali jsme stomandelu ječmenia, to abyste měli do samého hrebena. Stomandelu bobu, to abyste měli na chudobu. A když jsme to sežali, tak jsme vám věnec uvěli a Boha jsme prosili, aby vám dal tolik zdraví, kolik je v tom věci trávy a tolik zdravých děťátek, kolik je v tom věci poupátek. A pak jsme Boha prosili, aby vám zase dal zdraví. Veselá. Vím, že se dobře pracovali a poslední snopy spola své nezdy. Žňa jsou šťastně skončené a všechno obilé bez škody skluzené. Děkuji vám za vaši prácu, za přání a vinšování a děkuji vám za tento věnec a uschovajte ho na památku těchto žní. A čil práce zanechajte a společně se veselme. A já vám děkuji, milé.
doporučuju vám, abyste se dali všetci, abyste dostali dobré duše, poctivé a švarné mládence, takové, jaké jsou v našej dědině. Je svátek patrona, kterému je zasvěcený kostel v té které obci, proto je také datum konání hodů v obcích rozdílné a může být spojeno kromě patrocinia kostela také s výročím posvěcení kostela nebo se slaví hody císařské či republikánské. Hody mají v mnoha lokalitách své jedinečnosti, které je činí nezaměnitelnými. Na Uhersko-Hradišťsku je výrazným artefaktem hodů hodové právo, které nosí starší a mladší stárek. Ta hodová práva jsou různá a tak také my jsme nemohli opomenout tento výrazný projev, který se k hodům váže. Zvláštním znakem hodů je také nošení koláče, dortů, mís s ovocem nebo vína a o tom všem si tady teď trošičku řekneme. Já poprosím paní doktorku Tarcelovou, aby představila první pár hodových obřadníků, tedy stárků. Děkuju. Vážení přátelé, my jsme vybrali takové ty nejzvláštnější práva. Vidíte, že každé jiné. Ale ještě bych doplnila Martu. To právo má každý jiný tvar. A právě jsme si říkali, jak je to možné, že ta práva má prostě takový tvar, onaký práv, a proč takový tvar má. Totiž do toho práva se právě vkládala ta listina pergamenová, kterou dostávali ti starci od svého předsedy nebo vojty nebo starosti. A aby to prostě nezmoklo, tak si vložili ten pergamen dovnitř a tady toto právo si pak různě zdobili. Přišli první, jsou tady starci se Jalubí, ti přišli ale s malým právem. Tak vám to nemůžu na tom ukázat, ale budeme si ukazovat na dalších. Jalubský stárek má vonicu, má taky na beranici z rozmarínu věneček, což rozmarín vždycky znamená svobodu, zelené vůbec, jako svoboda znak. Ale hlavně si všimněme, že stárka
má zvláštní atribut v ruce. Jakékoliv buchty, babovice, dorty, ty byly vždycky atributem výroční nebo rodinné slavnosti. Ke křtu se nosil dort, k modřence, k běžmování, na svatby se nosily dorty. Ale v tomto jalubí vidíte, že má Starka jako atribut beránek. Beránek je v lidové víře, má funkci obětního daru. Lidová víra mu připisuje magickou vlastnost, protože se to peklo nejčastěji právě při příležitosti různých rodinných a výročních obyčejů. Ale že má beránek vůbec ve výročních obyčejích a v horech, že má velký význam, to vám ještě poví Marta, až bude vyprávět, až se bude vozit berán. Takže jalubí, beránek, jalubská Starka, typická tím, že má bílé punčochy, černé mufiltochu, což se málo vidí. U vás jalubský, typická u Adama černá jalubská kordulka. My vám děkujeme. Jako druhé jsem pozvu Stárky z Popovic, kteří přichází prezentovat kunovický typ kroje, nebo kunovský typ kroje, pokud chcete, Zuzana Kučerová a Aleš Viktora s velkým hodovým právem, které má v Popovicích a v obcích, kde se nosí kunovická varianta kroje, tak jsou ty práva podobná, mají tvar takové takzvané malé panenky. Proč panenky? Protože připomíná sukničku panenky. Visí z něho mašle a Stárka má v rukách další výrazný atribut, který je spojený s hodami a s hody. A jak jsem mluvila o tom, že ten význam hodových slavností spočívá i v tom, že je to poděkování za úrodu, tak proto Stárka má v rukách ovoce, které už bylo sklizeno. Doufám, že muzikanti se okolo toho ještě neochomítli, takže většinu toho ovoce ještě v košíku máme. V Popovicích se konají hody první neděli v říjnu, protože kostel je tady zasvěcený paní Marii Růžencové, čili ve stejný termín, jako bývá velká růžencová brodská půť. Aleš má na sobě oblečený sváteční kunovický kroj. O tom už jsem tady mluvila, nezmiňovala jsem to, že svobodní mládenci vždycky měli v zástřihu nohavic červený merínek, šátek z jemné merinové vlny. No a u Stárka samozřejmě nesmí chybět zase vonička a kosárky na beranici. A Zuzka Stárka Popovická má na sobě krásný sváteční kroj, kde ty rukávce zajímavého tvaru s vycpanými takzvanými dutkami jsou podkasané nad loktem. U krále jste mohli vidět, že se nosili také jako ve variantě na tahaček. Má uvázaný krásně šátek na záušnice s ledíkem kolem čela, jak je o hodech obvyklé, a jako velmi sváteční sukni má žlutý ornátový fjertůšek. Já moc děkuji Stárkům z Popovic. Tak máme tady buchlovické práva, buchlovická pára, je to Mikolka Fialiková a Hubert Karásek. Tak podívejte se na tento kroj. To je prostě opravdu vůči ostatním krojem úplně něco jiného. U děvčete, u Nikolky vidíme, že ta má oblečené kabátek, má oblečený kabátek, který má úplně prostě střih, který je ovlivněný městským prostředím. Zrovna tak má
na škrobený obojek, který má až se mu sahá až pod krk, což je taky, bych řekla, že je to vlivem zřejmě nějaké zámecké módy, a šátek uvázaný dole konce. V průstřihu toho kabátku má to květ růže, to je symbolem lásky, přátelství, úcty, krásy a mládí. A teď si tady všimneme Huberta. Hubert má lajbl, má beranici, buchlovský, typický buchlovský kroj, který je taky silně ovlivněný městským prostředím. Ale chtěla jsem vzpomenout, že v takových 60. letech, kdybyste přijeli nahoru do Břestku anebo do Buchlovic, tak tam starci chodili oblečení v normálních městských oblecích a oni neměli takovéto zástěrky. Ty zástěrky měly až skoro po zem, buď to byla bílá zástěrka, nebo byl normálně zastrčený ubrus za kalhoty a ten ubrus nebo ta zástěra měl takové krásné rozmarinové kolečka po celé ploše. A když šli večer na zábavu, tak si tu zase rozvedli a zapásali za pas. A děvčata tenkrát chodili po Selsku, ale nosili jako atribut dort. Ale tady máme současné stárky. Vidíte, že má stárek zástěrku trojúhelníčkovou, má rozmarinem zdobenou. Rozmarin je znakem lásky, věrnosti, svobody, bezúhonnosti, poctivosti a má tam doplněné takovými malinkýma mašličkama. Na vrchu každého práva je jablíčko, které je znakem plodnosti, a červená barva jablíčka znakem radosti. Tak buchlovští stárci. Děkujeme.